Láska je dým, jak vzdech se rozplyne. Láska je plamen, který v očích žhne. Láska je něžná, prudká je a krutá. Láska je moře vyplakaných slz. Láska je šílenství, jak každý ví. Miluju tě, Romeo. Miluju tě, Julie. Romeo a Julie, nejslavnější hra o lásce na jevišti Mahenova divadla. Mahenovo divadlo hrajeme pro vás od roku 1882.